Finish him! Ty vole, to vždycky to jebne dolů ten lauf, skurvenej. Puma destroyed. Ty vole, tak už máme všechno, už jsme zničili všechny vozidla, co to mají, vole, tankové. ještě ty vole, bychom mohli zničit nějaké tady, transport truck, vole, a support. Jeden. Ty vole, asi si říkám, pičo, jedu, vole, teďka slyším střelbu. Říkám, vole, to nejsme my. Transport truck. Auto, ne? Jo? Thanks, boys. Oh, thanks, man. Much appreciated. To zahřál Uega. Ty vole, jo, že? Tak to se stříhám a dám tam tuhle hlášku. Ty vole, good job. Ty vole, hochu. Ty má... Kurva, zakřikli jsme to. Run, fools! I'm out of this shit. Jo. Ale víš co? Good job with the tanks. Takže nasrat.